Bagry Baumgarten, modelová řada 900 a 910. Jedná se o inovovanou řadu 800. Všechny typy této řady jsou vybavené vzduchem chlazeným naftovým motorem, jednoválec značky Coop. Typ BG 900.01 je vybaven mimoosým kopáním. Typ 900.02 a 910.02 jsou vybavené jak mimoosým kopáním, tak roztažitelným podvozkem. Ovládání bagru si předvedeme na typu BG 910.02. Jak jsem říkal, jsou poháněné vzduchem chlazeným vznětovým motorem, který se nachází zde. U provedení 910 a 901 je zjednodušený přístup přes vzadu otevíranou kapotu. Předchozí verze 900.02 přístup s klopením sedadla. Nejnovější verze 910 má přístup do motorového prostoru i zepředu vyklopením celé kapoty. Tato vychytávka velmi zjednoduší jakýkoliv servis, případně opravy motoru. Nová verze BG 900.01 je vybavená bezpečnostním zámkem. To stejné najdeme i u verze 910.02.01. Motory u všech těchto bagrů jsou spouštěny elektrickým startérem. U provedení BG 910.02 je ochranný rám se střížkou sklopný, tudíž při snížení výšky již není třeba demontovat. U předchozích dvou typů se jedná o 4bodové uchycení ochranného rámu se střížkou, tudíž při potřebě dostat se do prostoru, které nejsou takto vysoké, je třeba demontovat část ochranného rámu. Tak, jak jsem již zmínil, všechny typy, všechny motory u těchto typů se spouštějí elektrickým starterem. Zde se nachází bezpečnostní zámek hydrauliky. Spouštění je klíčkem. Zde je ovládání otáček motoru. Jednoduchá přístrojová
mají poziční pracovní světlo. Klakson. Ovládání jako u předchozí modelové řady základníma 2 pákama. Pravou pákou ovládáme opět pohyb ramene, od sebe dolů, k sobě, nahoru. Zde jsme si mohli názorně demonstrovat hydraulický bezpečnostní zámek, kdy vlastně vypnutím hydraulického bezpečnostního zámku odstavíme hydraulický pohon. Tím pádem nedojde k nechtěné manipulaci s jakoukoliv částí, s jakoukoliv poháněnou částí stroje. Levá páka slouží k ovládání výložníků. Plus sdružená funkce otáčení. Otoč je nekonečná, pohon americký Eaton. Pravá páka má taky sdruženou funkcí, slouží k otevírání a zavírání žíce. V modelu 910.02 již máme základní rozvody hydrauliky v kovových trubkách. Zvýšená bezpečnost i odolnost. Pravou pákou ovládáme zvedání a spouštění radnice. Levá páčka nám pak slouží u modelů vybavených roztahovacím podvozkem k roztahování, respektive stažení pásů na šířku stroje. Toho se využívá při průjezdu zúženým prostorem. Při stažení se dostaneme na šířku někde pod 800 mm, tudíž průjezd futry šíře 80 cm. Dále tady máme 2 ovládací pedály. Levým pedálem ovládáme natočení ramene, vlevo i vpravo. Slouží k provedení výkopů kolem stěny, plotu. Hladiny hydraulického oleje. A zde máme ukazatel hladiny nafty. Jedná se o jednoduché kompaktní stroje
nenáročné na údržbu a obsluhu. Cílová skupina kopání na doma plus menší zakázky. Tyto bagry lze vybavit množstvím příslušenství, vykopovými nebo podkopovými lžícemi se zuby šíře 200, ve standardu je 400, respektive 380, svahovkou 800 mm, hydraulickou svahovkou, rychloupinákem mechanickým, rozryvacím trnem, hráběmi, vrtákem 800, vrtákem průměr 200 mm, případně přítlačným prstem.